předvánoční čas se samozřejmě nabízí udělat recept z kapra. Kapr, hojně využívaná ryba na Štědrý den, bohužel, nebo bohu dík, nechám to na vás, to zhodnocení, mizí pomalu, ale jistě, z českých talířů na Štědrý dny, nahrazují ho jiný ryby, popřípadě řízky a tak dále, a tak dále. Já bych teda dneska udělal z dovolení kapra, ale na trošku jiný způsob. Ptal jsem se hodně lidí, hodně z vás, jaký vlastně kapr pro vás je ten nejschudnější a tak dále. Spousta z vás říkalo, že mají takový ty nugetky a tak dále a tak dále. Proto dneska já vás naučím udělat skvělý kapří hranolky. Vítejte u dalšího dílu Vaření s Honzou Krobem a jdeme na to. Kapří hranolky se dají klidně servírovat s bramborem, s bramborovým salátem a tak dále a tak dále. Jdou podle mě použít úplně v klidu na štědrovečerní večeři. Já si je dneska udělám, protože přijde mi asi zbytečný ukazovat vám, jak se vaří vařený brambor s máslem. Takže si k tomu uděláme takový lehký salátek. Já tady mám jenom obyč úplně salát, jmenuje se Little Jam, ale když použijete nějaký jiný, který vy máte rádi, asi v tom úplně nebude zásadní problém. Jen tak si ho zběžně nasekám. Super, do misky, paráda, košťály zrovna v tuhle chvíli nebudu úplně potřebovat, super. Mám tady řapíkatej celer, takže vezmu takový 2-3 nožky, aby to zase nebylo úplně hodně celerový, tebe už potřebovat nebudem. Tak, a nakrájíme je na takovýhle nudličky, tenký. Myslím si, že tohle by stačilo. Dávám společně na salát. Tak, můžete samozřejmě použít i normální celer. Nakrájet ho třeba na nudličky, jako já jsem si tady připravil mrkev. Jenže může být alergický někdo na celer. Já třeba a osobně mám opravdu daleko radši použít řapíkáč. Takže klidně můžete to udělat podle mě a dát řapíkatý celer. Pak tu mám jablíčko, bude nám stačit asi půlka, jenom si takhle vyříznu ten jadřinec, ten tam nebudeme potřebovat. Tak, super, ještě tady má kousek. Vyříznu si to jenom. A celý, i s kůrou, zase na lehký, tenký plátečky, musíme nakrájet. Skvělý, jablíčko dáme zase dovnitř. Opravdu je to hodně rychlý a jednoduchý salát. Myslím si, že když ho vyzkoušíte, je to skvělý jako právě příloha, nejen k rybě, ale dá se použít klec čemu. Já si teď jenom vemu lehce soli, to bude jediné, co s tím takhle udlám, protože mám vždycky radši, když se ta zelenina dopředu prosolí a dám si tam kapku olivového oleje. Tak, nic víc s tím dělat nebudu, protože si teď připravím dressing. Dressing je úplně jednoduchý, skládá se z trošku křenu, buď to si můžete koupit celý, myslím si, že v tuhle chvíli ho ani nezděláte. Takže stačí nějaký dobrý koupený, ale snažte se vždycky koupit takovej, který nebude takovej ten kompotovaný, ale spíš právě čerstvě nakrouhaný. Taky saná smetana. Tak. Hop. Osolím. Tak, trošku cukru. Super. A citronová šťáva. Určitě z půlky citronu to bude ono. Paráda. Nechám stranou. Promíchám a udělám si hladký dressing. Hotovo. Nechám odpočinout i salát, i dressing. A my si jdeme připravit našeho kapra. Na kapra budeme potřebovat obalující směs, v který si to uděláme. To je tato fešanda a skládá se ze škrobu, neboli solamilu například, a jedna ku jedný s hladkou moukou. Jo? Takže solamil jedna ku jedný s hladkou moukou, třeba 100 gramů od každého. Nechám na vás. Dál mám tady pár věcí. Je to granulovaný česnek, drcený kmín, drcený sušený zázvor, sladká paprika a trošku majoránky. Jo? To určitě uvidíte na konci receptu, ale česnek, kmín, zázvor, paprika, troška majoránky. Tohle všechno přijde dovnitř, do naší sypký směsi. Vůbec není potřeba právě dávat tam nic jako čerstvýho. Naopak, potřebujeme, aby ta směs zůstala krásně suchá, jo?
jenom promíchám a nechám to tak, aby se ovonila, ochutila. Nesolím, budu solit kapra. Tak, paráda. To si můžu dát klidně sem. Mám to hotový. Prima. Nakonec kapr. Kapr filet. Vidíte, že je natrimovaný, neboli v překladu to znamená překrájený a bez kosti. Já si ten filet rozříznu také na půlku pěkně. Super. Nemá ani šupiny, takže můžeme úplně v klidu používat i s kůží. Kůže je zbavená šupin a opravdu jemná, takže můžeme ji na tenhle ten recept úplně v klidu použít. Teď jde o to rozřezat si to, řekl bych to tak po dvou zhruba těch štrávcích, to bude tak akorát. A dát vedle do misky, ve který si na to dáme jen trošku citronový šťávy a česneku a soli. A necháme to takovou hodinku krásně odpočinout. Prima, kapřík ready. My si vezmeme jen citronovou šťávu, zakápneme. Myslím si, že úplně v pohodě bude jeden citron, jo? Já jsem dal půlku, tady mám druhou. Tak, dávám dovnitř. Prima. Ta tekutina samozřejmě je v tom dobrá. Z několika důvodů. Jednak nám to maso krásně nazdraje. A jednak nám potom pomůže, aby se nám na to dobře přichytila mouka. Tak, česnek. Tři kousky. Tak, úplně ideálně stačí. Vezmu si žíci. A všechno dohromady promíchám. Super, opatrně, jak se nám to nerozpadne. Máme takhle hotovo. Sůl. Tak. Soli se asi úplně nemusíte taky bát. Sůl je potřeba. Není v ničem jiným, v tom těstíčku není. Ten salát nebude zrovna dvakrát slaný. Takže ať nám to pěkně dodá chuť. Tak, necháme odpočinout. 30 minut vám asi bude stačit. Obalíme v mouce a jdeme smažit. Nakonec si doděláme salát společně s dressingem, promícháme, no a jdeme servírovat. Hranolky nám jedou, mezitím, než se dosmaží, smícháme si zálivku společně se salátem, nebudu dávat zatím všechno. Tak, já osobně na to, pardon, mám nejradši ruce, protože tím jediným pořádně poznáte, jak je to promíchaný. Opatrně načechrávat, smíchávat, nemačkat a uděláme krásný hladký kremový salát. Hranolky vyndáme, máme akorát dosmaženo, dám také na stranu. Nádherně to voní, opravdu jako ten česnek, bylinky, úplně famózní záležitost. Připravil jsem si salát, na salát si vydáme hranolky z předchozí várky, které jsou malinko prochladlejší. Tak super, asi takhle. Můžeme lehce zakápnout citronem, co mám tady připraven. Paráda. Tak, citronek nahoru, nějak takhle, jsem si to představoval. Díky moc, že jste se dívali, vyzkoušejte určitě kapří hranolky jako možnou alternativu na vánoční stůl. Mějte se nádherně, přežijte vánoční schon ve zdraví. No a zase se setkáme u vaření s Honzou Krovem. Čau!